Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za trpaslíky v kampani Mortal Empires. Odrazili jsme výpad orků zelených kůží z kmene krvavé kopí a naši moudří vojevůcové okry Helhain. Myslím, že Okry Pekelník se jmenoval, že? A Grombrindal, bílý trpaslík, zaútočí na zelené kůže v Karakdronu. Ale až příští kolo. To musím odkliknout. Já vždycky končím ty díly těsně před odkliknutím dalšího kola a začínáme tam, kde jsem skončil. Tak uvidíme, co si na nás vymyslej zelený kůže, protože tady někde se pohyboval Grimgor. Barundin Stoneheart ze Zutbaru chce vojenské spojenectví. Výborně, přijmeme to. Problém bude, že on bude chtít jít do války s úpířími a hrabatama a je z nějakého důvodu ve válce i s Averlandem. Samozřejmě dobrý by bylo pak se spojit se všema těma kmenama trpasličíma, nebo klanama teda spíš asi, ale tam jde o to, že Zuvbar mám takový pocit je silnější než my, větším klanem. A super, to se hodí teďka před útokem na Karakdron, plus 2 útok zblízka a plus 2 obrana. A jak jsou na tom ti jejich trpajzlici z Zuvbaru? My jsme čtvrtí, Zuvbar je, 46. Tak já si je vždycky pamatuju jako silnější trpajzlíky. Nevadí. My stále nemůžeme s nikým obchodovat, protože jsme uzamknutí těma pitomejma krvavejma kopíma. Takže budeme potřebovat se z toho trošku dostat. Barakvar. Z Barakvar můžeme vytvořit konfederaci. Problém je, že je tu, já mimochodem tohle je fajn, že teď si nepamatuju, jestli to šlo v prvním dílu taky, ale tady to jde rozhodně, že můžete takhle se přiblížit i v tom diplomatickém režimu a takhle se hezky hýbat. To jako je dobrý. A teďka koukám na ten Barakvar tady, že tam je hezky takhle, jsou vrata v podstatě nějaký, nebo nejsou vrata? Vypadá, buď jsou rozbořený, anebo tam nejsou, ne, škoda. Protože tady je tenhle ten Yoda. Spite Backbiter. A ten by nás asi ohrožoval, my tady totiž nemáme nic. My bychom leda mohli tam rychle, počkej, jaká je tady obrana? V Barakvaru. V Barakvaru je totálně nulová obrana. A je tady jediný Khazran Oathforged, což nám příliš nepomůže. Ač Spite bude mít armádu tvořenou z goblinů a možná nějakých jednoho, dva orčího oddílu, tak Barakvar by padl, protože ho brání pouze jeden starý zraněný trpaslík. Varenka Hills, to zní dobře v té angličtině, Varenka Hills, vždycky Varenské kopce a tady Varenka Hills. Dobrý, no to nevím, zatím asi konfederaci vytvářet nebudeme. To by nám plně asi příliš nepomohlo. Zubar samozřejmě zatím nechce. Kolik je to? To, jo, on je ale hodně slabý, on je úplně slabý, on nemá nic, takže to je jasný, že chce konfederaci jít pod naše křídla, ale to bohužel teďka není možné. Diplomatické, to bychom si mohli pořídit, pokud tady není něco náhodou ještě lepšího. Já myslím, že plus 10% damage střelnou zbraní pro kušíníky. Hele, a příjem zesídal. Musíme taky podpořit trošku ekonomiku. Tak, my jsme doplněni. Jakž tak, tady nám chybí dva trpaslíci. A tady nám asi chybí trpaslík. Ne, 21. Taky zvláštní číslo 21. T-
To znamená, že přesuneme nebo přepneme postavení. Mají stejný pohyb, mají zhruba stejný pohyb. Okry pekelník půjde jako první. Jaká je obrana v Karakdronu? Slabá, ale nebylo by, ale jsou tam černí borci. Jak je to v angličtině? Ork big ones, big ones, jakože big ones, jako velcí, že jo. Tak to jo. Ach jo. Nebylo by dobrý se přesouvat úplně takhle na kraj, protože tady už je hranice toho sídla, to znamená, že kdyby do nás zautočil někdo, tak by dostal ještě posily z toho sídla. Tak já bych to viděl, že se přesuneme zhruba sem a pak tím pádem to už dojdeme. Okry půjde jako průzkum prvé, ne, abychom tam neposílali náš hlavní voj. Tak, a vytvořili jsme tady takové skály, evidentně to dává smysl. Jsme se prokopali. Dobře, a my tady máme ještě toho našeho agenta. Jediný, co by tady agent mohl udělat, je... vlastně jakoby snížit to doplnění té armády, což nám úplně asi nepomůže. Ale on tady spíš prozkoumá tuhle oblast a zjistí, že se zde nikdo nenachází. Výborně, pokud není teda v přepadovém postavení. To je fajn. Peníze nemáme teďka úplně žádný zrovna. Tady on tady verbuje. Mohli bychom tak... Hele, my to stejně teďka v nejbližší době nebudeme nějak zabírat. To znamená, my bychom mohli říct Zuvbárovi. Tady, jak se jmenuje? Jak se jmenuješ? Kde seš? Tady seš. Sem. Barundinovi. Barundinovi bychom mohli říci. No, pojď, tepka mě přesouvaj zase. Pojď sem. Já z té diplomacie budu mít jednou infarkt. Tak. Můžeme nechat takhle. Barundine. Zautoč. A to sídlo. Pro mě bude lepší, když ho zabere on. A budeme tak mít spolu hranici, protože já se tam dlouho nedostanu. Jo? A jakmile... Je prostě nesmysl, že nemůžeme obchodovat, když už máme takhle hranici. Jo? My se dotýkáme v podstatě ty naše provincie. My máme tuhle provincie, oni mají... Ale my neříkej, že ty pajzlici neprokutali tunely tady těma horama a nespojili jednotlivý sídla nějakýma tunelama nebo něčím. To mi ne, tomu odmítám věřit, že to tak není. Tak jo, dobrý, další kolo. Tak pajzlici, tyjo, to tam mají prokutaný ty hory, když vím, teďka v čem to bylo, v zabíječí démonů, jak jeli do Karak, jak se to jmenilo, Karakdům? Cože? On vyhrál. Kde se vzal ta armáda? Já chci konfederaci. Teď chci konfederaci. On viděl skrytou armádu, já ji neviděl. To mi nepovídej. Ty kráso, dobře on. Tak jeli do toho Karakdům, myslím, že se jmenovalo, sakra, už nevím. A prostě obrovský město, stovky, myslím, že se říkali stovky pater v zemi. Takže mi neříkejte, že prostě neprokopali, jo, a 20 let se tam bránili silám chaosu. Teda pro ně 20 let, pro ostatní to bylo 200 let, protože v těch pustinách chaosu ten čas plyne trošku jinak. Co ty máš za armádu? Birnoth Grundrak. Grundadrak. Bacha na to, Grundadrak. Tvoje armáda vypadá docela zajímavě. Vurzak the Great Green Prophet. Vurzak, ten největší zelený věštec. My bychom mohli tak na ně... A má tady teda už nějakou posádku? Už se vrátila posádka, tak zrovna v tom kole, ve kterém jsme mohli dát... Ale teď už to nepůjde, o co? Jak to, že teď už to nejde? Může mi někdy říct, jo? Kde on z ničeho nic vyplivl tuhle Počkej, schválně, síla, jako má sílu? 63. OK, on skočil o 40 úrovní. Z nulový armády, protože to je ta 100, že jo? Na 40, na nějakou jednu takovou poloviční armádu, což má teďka. Skočil během jednoho kola.
A to není to, že by byla skrytá. Ta armáda, kdyby byla skrytá, tak furt mi to v diplomaci ukazuje tu sílu, jakou má. Ale tam to ukazovalo úplně jinou. Nemohl přece naverbovat 13 nebo 12 regimentů za jedno kolo. A hlavně ten trpajzlík byl takhle zraněný a teď má plný. Myslím, že nám tady někdo podvádí. Že? Baragvar. Ten počítač docela dobře čítuje. A nebo mi něco uniklo, ale nevím. Už tak pište do komentářů, protože tohle se mi zdá nějaký pofidérní. No, nebudeme se zabývat tady čítama počítače, ale budeme útočit. Ale bohužel automaticky, protože tohle nemá... Tohle je zbytečné bojovat, zdržovali bychom se, takže dáme autoresolve. Trpaslíci si zabojovali krásně. 30 ztrát pouhých. 139 jenom peněz, to je málo. Budeme to okupovat. No tady je docela fajn, že my se tam rychle dostaneme, jo? Přes ty podzemní chodby. My to můžeme okupovat, protože pro nás je to fajn. Trpaslíci myslím, že můžou zabírat právě ty sídla těch zelených kůží. Co jsme získali? Gemcutters, plus 6% příjem z tohle, z těch varen piva. A Gemcutters to jsou v podstatě brousí ty drahokamy, takže tady z tohohle. Takže z téhle provincie budeme dostávat plus 6%, když tam budeme. OK. It is time to show them. Global, co bychom ti dali? Grombrindale. Subterrain, to úplně ne to. Unit experience for... Začneme dávat tohle, že budeme berovat nový síly. Tak to bude potřeba, určitě. Tak. Yes, I'm here. Jo, s tebou už se nepohnu, to je škoda. Počkej, jak je ta provincie? Black Crack, na ten asi brzy zautočíme. Iron Rock a Black... Jo, tady je, schovaný. Tyjo, ten má plný regiment, tyjo, ten má troly, katapulty, borce, černý orky. To bude chtít víc, než máme teďka. Jak jsem to tady plánoval? Tady postavit, tady zbořit. Já teďka stejně verbovat nebudu, takže to nepotřebuju úplně. Dobře, jdeme na to. Grombrindal, ty bys se mohl pohnout. Ty můžeš něco dělat. Hinder replenishment, můžeš něco dělat tady. Poškodit hradby, to je k ničemu, když nemají hradby, že? Ale budeš moc poškozovat tady hradby. Jenže to bude zase na tebe moc velký sídlo, že? To je prostě takový šikula náš. Ale knížata nám klesá. Tady děje se něco tady. Vyrazí náš spojenec ze Zuzbáru. Tak toužil po našem spojenectví. Tak jestli naplní jeho podmínky. Zautočí na krvavá kopí. Nezautočí. Protože na něj útočí obrovská armáda nemrtvejch. Tak to se mu nedivím potom. Teoreticky by ho měl ohrožovat spíš to ten Zuvbar by měl ohrožovat tenhle ork. Protože ke mně to má daleko. A nemyslím si, že jsem tak... Pro něj tak zajímavý cíl teďka. Ty kráso, my to máme daleko všude, hele. Co tady máš za armádu? Iron Rock? Nic, to zvládne... Zvládneš to? No zvládl bys to, kdyby ses tam dostal. Ty se tam nedostaneš, to je ten problém. Se tady pohybujeme tak pomalu. No, já budu muset... přesunout se.
Můžeme to dosadit? Budeme to, tak spíš ne, můžeme, ale budeme to dosazovat? Budeme to dosazovat. Tak chci ještě hrdinu, určitě. I am the White Wolf. To je ten jediný a pravý. Hele, dobil Doc Karas výborně, což je, to je, jako je to super, že to dobývá, ale mě tím trošku utíká tak ta jeho, ta vidina naše, že se spojíme. Ano. Já bych ho mohl poslat. No, na barak Ravazbak už jde, takže tam ho posílat ani nemusím. Dobře. Vy nic nechcete. Poraniční knížata. Ještě nechtěj, absolutely not, tyjo. Hrabata jsou třetí, ty kráso. To zubár se asi neubrání, tyjo, jen tak. Kde první? Ještě nevíme. První budou temní elfové, anebo vznešení elfové. To jsou prý jedny z nejjednodušších frakcí asi v téhle kampani. Psali na internetu. Trpaslíci jsou prý taky hodně jednoduchý. Proto za ně taky hraju, že jo? To je jasný, to dává smysl. Tak, co tady máme? No my samozřejmě musíme prvé teďka dobít tyhle pustiny. A pak se můžeme zaměřit na sever trošku. Uá! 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 Jakmile tady spacifikujeme ty kmeny zelenokošců, což je asi pro trpajzlíky nejdůležitější. Mám já nějakou tý knize, co to je, kniha záští nebo křivd, nebo něco takového, mám tam já nějakou křivdu. 1500, já nechci mít, já nepotřebuji leadership. Wow. Wow. Krvavá kopí pozvala upíří hrabata, aby proti nám bojovali. Oni byli spolu ve spojenectví. To si děláš srandu? Počkej. Blood. Ne, oni prostě tak pozvali. Oni ty vole. Oni nejsou ani spojenci. Hele, upíří hrabata, nechcete bojovat proti trpaslíkům. Jasně, proč ne? OK. The fuck. Karakadrin. Jsou tady. Určitě. Já taky souhlasím. A vojenský přístup. No, samozřejmě. A obrana. Ne, nechcete. Dobře, tak nebudem to hrotit zase teďka. Co vy, Yoshi? Vy jste na nule. Můžu vás nějak přesvědčit. Výborně. Zatím všechno. Dobrý, Yoshi. Tak, nebudeme to zase přehánit, jo. Co tady dělá tenhle ten Yoda? Jo, to je zbouřenec, jo. To jsou ty zbouřenci. Zvládne to? No, radši zautočíme. Raději zautočíme oba. Ale já musím ještě dát nějaký jednotky. Tyhle, tady je takhle. To je pitomý. Já musím dát ještě nějaký jednotky, protože on by to asi, ne, to by zvládl, ježiš, v klidu, to by zvládl, je v pohodě, co blbnu, ale nevadí, takhle dostanu aspoň zkušenost oba. Katapult. Problém spíš teďka, co jsem to chtěl, diplomatic with off. Aha, 10%, aha, dobře, no, tak jo, no, já to beru teda šéfe, 10% taky fajn. Ne, podpoříme teďka vztahy, že bychom podpořili, co z toho bude? Možná nějaká spojenectví, konfederace, že by z toho byla, oni ale úplně upřímně si myslím, že nechtějí, dokud nebudeme mít větší armádu a větší území a nebudeme výrazně silnější než ostatní klany, tak trpaslíci si nebudou chtít spojit v konfederaci, to znamená, my budeme muset více teďka dobývat asi.
A na to budeme potřebovat lepší armádu. Konkrétně třeba taky střelce, že? Tak, Grombrindal nám zase vylevloval, což mu umožní odolnost proti střel. Absolutely relentless. Máme tohle 100, má větší dosah. Dobře, můžeme tady něco verbovat. Můžeme tady verbovat armády, můžeme verbovat i proslulé jednotky, to jsou katapulty, můžeme naverbovat proslulý katapult, což se mi úplně teda asi teďka nějak nechce, nepotřebuju. My tady máme něco teda. Tady máme tohle, to taky zbytečné tady. Máme tohle, to, což je super. Ale potřebovali bychom tady teda armory. Tady máme narůst, že jo, to je paráda. Tohle, to, no to proč ne? Tak, můžeme něco stavit teda. Mount Quickhorn, co jsem tady teda chtěl, jo, především, tady jsem chtěl stavit co? Jsem potřeboval armory, to jsem, to potřebuju tady, to je v tom velkém sídle. Obchod teďka úplně nepokvete. Tohle leda, Mount Quickhorn. Já jsem tady chtěl postavit tu posádku, že? Postavíme, kdyby náhodou oni rostou na síle, tak aby Mount Quickhorn byl připraven. Barak Davasbak je na tom jak? Barak Davasbak je na tom tak, že nemá nic. Otázka, jestli chceme to území, když bude patřit Barakvaru, aby měl komplet provinci. My se tam stejně, on to musí obcházet takhle hloupě, ty kráso. Ne, my zatím zůstaneme ve zdejší provinci, která je na tom teďka bledě v mínusu. Počkáme, zdali pak se neobjeví Grimgor. Jdeme dál, jdeme dál. Uvidíme. Hele, tady něco se... Zelený kůže, kdo to je? Oni naštěstí bojují taky ještě furt mezi sebou. Kmeny nejsou jednotné. To hraje v náš prospěch. Barak Var. Co chcete? Přidat se do války proti Averlandu. Můžeš mi vysvětlit, jak si představuješ, že bych ti jako měl pomoct, když Averland je někde tady? Jo, tady, tady je Averland, tady je Visenland. Tady to, matně to tam je vidět někde. Tady, tady je Visenland. Tady je Averland, Averland, jo. Tak jako, k čemu mi to bude ta válka? 30. Hele! Trpazlíku, co kdybych mi dal 1000? Dobře, proč ne? Tak jo, tak berem. Za 1000. Za 1000 to berem, ale. Sice ti asi nějak nepomůžem, ale to nevadí. Než by tam dorazila nějaká armáda, nehledě na to, že žádnou armádu nemůžeme postrádat teď. Nevím, jak si to představujou. Tak, dostali jsme... tři bitvy musíme. Proti nemrtvákům. A... Karaknorn. Karaknorn je... Až tady! Wow. Je to quest? Your prestige grows, my lord. News of your conquest spreads far and wide. Your developing power is noted by even the most distant of kings and bestial lords. Díky. A pět si dal, dobře. Já hleďte se, já si naverbu novýho lorda. Když to tak vidím, kolik máme peněz. To by jsem sice nechtěl, ale to nevadí, to přepneme tady a my teda dáme nový ty, my dáme nový, my mu dáme aury, protože z něho bude
je z něho runotepec, teda, nebo on je runotepec, ale bude v armádě zapojen. Plus 30 armor, plus 10% damage vlastně proti zbroji. Minus 3% runotepec. Ale dáme armor, proč ne? Tak, Už je tady nějaká armáda, je tady pár, myslím, že Okry Helheim by to mohl zvládnout sám, já bych mu mohl naverbovat vlastně nový jednotky taky. Opět automatika tohle, opravdu tyhle ty, počkej, to bychom si mohli někomu dát, co to je? 4 leadership, dáme to nějakým válečníkům, tak. Tyhle bitvy nemá cenu bojovat teďka zbytečně, budeme to okupovat. Tohle trpasličí území, zelený kůže, špinavý. A tak, tak. Můžeme ho naverbovat ještě? Nejenom globálně. Protože tam nic není v tom. Ej, ono to je totálně vyto. Ono je to totálně vytento. Ojojoj. Můžeme jenom globálně, to bude drahé. Máme to takhle asi. Dáme to asi takto. Proč ne, ať máme nějaký penízky. A v Karasakaraku tedy dáme... Já potřebuji přebytek obyvatelstva v Karasakaraku. A to bude příští kolo a budeme mít dva. Já jenže to je přesně to, kolik já potřebuju. Tak to je výborný, hele, to se mi líbí. Tak by to mělo být. Plus 4 jsme, ale když odejdu, tak to bude určitě horší. Otázka je, co tady s Ragukem Backstabem? Backstaba. Raguk Backstaba. My bychom mohli teda zatím asi naverbovat nějaké trpajzlíky. Budeme verbovat další armádu tady. Jo, ten se vydává proti Zubáru, to jsme čekali. A tohle to je součástí tý jeho, ale tohle by se mi docela líbilo, Mount Gunbat. Oh, on je tam takhle velká posádka, tak to ne. To nezvládneme jen tak. Ale je to jejich poslední sídlo. Dobrý, zatím vyčkáme. Zatím vyčkáme, uvidíme. Necháme je, ať se pohnou. Ten to tam dobývá. Vyplenil, ne? No, vyhrál. Psalo to, že vyhrál. Tak, táborový postavení. K němu se nedostaneme, to je škoda. Tenhle se pokusí zautočit na toho našeho. Pokoušel se ukrást technologie. Je škoda, sakra, je škoda, že tam není jakoby nějaký spojenectví ale technologický nebo produkční, jo? Že byste využili, když máme takhle to jedno sídlo v celý té jeho provincii, že nemůžeme, když bychom byli na nějaký úrovni spojenectví, využít ty jeho budovy k verbování našich jednotek. Jasně, my máme to globální verbování, ale přemýšlím, jak by to bylo možné udělat v rámci jako spojenectví ještě třeba. Co musíme udělat? Carry out successful assassination attempt, wound to kill against the character belonging to... Hele, to bychom mohli zkusit. Jasně, počkej, jo, ale to vím, ne? Moving! Veš? Počkej. 29%, to je málo. Zkusíme to. Failure. Neúspěch. Škoda. Nevadí. Snad příště. Železná skála, určitě tohle. Co zde? Tady 7 kol bude přebytek trvat, ty kráso. Ano, vím, kdo jsi. Jsi Grombrindal, bílý trpasík. Říkáš mi to každý kolo. Mně už to trošku leze krkem, čeče. Ne. A, tak, přebytek využit. Zubár nás
Počkej, oni nalezli na, anebo jsou skrytí, anebo šli na Krakadrin. Tady je blbý, že my vyjedeme a odkryjeme se. Podzemní nám asi příliš nepomůže. Ale jo, proč ne? Navíc pro nás boj v podzemí je lepší než pro ně. No, ale každopádně, tohle to bude pro dnešek vše. Dneska jsme se tady nějaké pořádné bitvy nedostali. Hele, to jsou taky poklady, jo, super. Žádné pořádné bitvy jsme se nedostali, ale ono jich ještě bude, helejte se. Majskou značku. Ono jich ještě bude, tady je spousta orkských sídel na dobití a velkých sídel, hlavně Black Krak a Mount Gundbad, který můžeme dobít, tam jsou velké posádky, takže já bych se o to nebál, hele, já bych se o to fakt nebál. Já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za trpaslíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.